Tak ahoj a dobrý den. Dneska se podíváme spolu trošku na to, o čem je kurz PHS osobní experiment a jak vlastně vypadá trošku náhled do zdravotního výkladu vaší mapy. Já vám k tomu ukážu hned nějakou trošku teorie, abyste se jako zasituovali, o čem to je. A chci vás navést na to, že my jsme velmi jako jedineční bytosti. To znamená, neříkám, že jsme nějak výjimeční, ale prostě tak, jak my to konkrétně máme, tak vlastně nikdo z nás to přesně do detailu nemá, ani pokud jste třeba jednovaječný dvojčata. Jo? A tady vám chci ukázat příklad, že když máte nějakou aktivaci brány v mapě, to je to, na co jste schopni se podívat, třeba tady bránu 13, takže ta brána 13 se po 10 minutách dělí na 1 až 6 linek, které určují nějakou specifikaci té kvality. Ta daná linka se dělí na 6 barev a každá ta barva se dělí na 6 tónů a teprve ten tón se dělí na 5 bází. Jo? Takže jenom z jedné brány existuje 1080 kombinací a variací. Proto vlastně graficky ty mapy vypadají podobně, nebo třeba i u dvojčat stejně, ale když se ten analytik noří do hloubky té brány, tak je tam velmi, velmi specifický projev kvality té brány. Dokonce tak specifický, že i bránu, kterou nemáte aktivovanou v mapě, nějaký v otevřeném centru, nějaký číslo třeba 25, který tam vůbec v aktivacích vy nemáte, tak i ta brána u vás má projev akorát takzvaně nespecifikovaný, to znamená nevyhraněný, a tam už se pak spolu díváme při třeba konkrétních zdravotních problémech, jaký vliv na to působení má a jak konkrétně v těch reálích, kterých vy fungujete, se to projevuje nebo neprojevuje a jak se to projevuje v interakci s dalšíma lidma. Takže to jenom jako na úvod, abyste věděli, jak do hloubky je tenhle systém schopen se na člověka podívat, ale samozřejmě závisí na tom, tohle je jenom zobrazovací metoda, jo? Jako když máte rentgenový snímek, RTG, jo? Nebo sono, ale velmi, velmi závisí na tom, kdo se na ten váš snímek dívá. Jo? To bych řekla, že každý člověk, každý do míry své hloubky vědomostí, zkušenosti a praxe s pacienty, klienty a na výkladech je schopen vám z toho vytáhnout tu informaci, kterou potřebujete vidět. Jo? Tak a teď, o čem je ten kurz jako takovej? Já jsem vlastně PHS experiment vytvořila pro lidi, kteří chtějí trošku lépe rozumět svým zdravotnímu nastavení a až teprve třeba to zvládnou, pochopějí, umí na základě toho něco ve svém životě změnit, tak třeba pak můžeme spolu pokračovat dál v nějakým hlubším studiu toho. Ale ten PHS experiment probíhá v malé skupince, 8 až 10 lidí, bývají to 4 dvouhodinovky se mnou na Zoomu a věnujeme se tam konkrétním tématům. Na první pohled to vypadá jako, že se věnujeme tady těm šipkám, těm tónům, ale to jsou jenom velice marginální, jako minoritní vlastně věci v tom, na co se díváme. My se díváme na první dvouhodinovce na váš konkrétní způsob fungování, to znamená podmínění pro trávení jídla a informací, to je tady to červený, a věnujeme se tam tomu konkrétně, jaký máte typ mozku, jestli jínovej nebo jangovej, jak zpracovává kalorie, jak je umí nebo neumí použít. Podle toho se hodně odvíjí to, jak se potřebujete stravovat, jestli jíst pravidelně, aby mozek fungoval, anebo jestli máte jíst velmi intuitivně podle skutečného hladu a tam je velký téma dobře zvolit velikost porcí. Takže to je jedno velký téma, co tam probíráme. Probíráme tam pak jako tady ty linky v těch branách. Vůbec z jakých 2 bran bylo to tělo vytvořeno. To znamená, už jdeme do těch čísel u vás konkrétně, abyste to pochopili. A tady je velmi zajímavý moment, že vlastně ty základní nastavení tvoří až 70% programování člověka a vůbec nemusí být v nějaký dráze, kterou vy v té human designové mapě vidíte. Můžou být ve visícím otevřeným centru, můžou to být spící potenciály a přesto ten typ těla, jak vy ho tady máte těma branama definovaný a ještě těma linkama, tady za 10 čárkou, vám velmi, velmi napovím, jak sobě přistupovat. Je tady vidět, jestli jste spíše individuální, spíše kmenový, spíše kolektivní. Z toho se hodně odvíjí to, jakým způsobem to tělo je schopno přijímat informace, jakou má nebo nemá intimní zónu třeba. Jo, to jsou všechno věci, které jsou tady vidět. Pak tady vidíte ten tón, což je typ trávení.
a konkrétní podtyp, takže tam se hodně tomu věnujeme, jak trávíte jídlo a informace. Je tam nějakých 12 podtypů, je to poměrně hodně členitý. A pak se věnujeme vlastně tomu tónu, což byla ta pravidelnost nebo nepravidelnost pro fungování mozku. Takže jenom strávení je tam takhle hodně informací. Jo? Pak druhou hodinu se věnujeme tomu, jak to tělo, které jsme si popsali, se projevuje v prostoru. To znamená, jestli jste ve správném prostoru, prostor souvisí s identitou, s G-centrem, jestli jste spíše aktivní nebo pasivní. Co je ten váš způsob fungování v těle, aby tělo bylo schopno vůbec reagovat nebo nereagovat na ty správné podněty. Jo. Tady se zase schovává spoustu indicí, když jste předtím něčemu ve svým mapě nepochopili, proč vám to nejde aplikovat. Třeba, že může být někdo manifestor a může být v těle pasivní, pozorující. A ta iniciace se děje pak na úplně jiný úrovni. Jo? Nebo může být někdo projektor, kdo je velmi aktivní v těle, na tom správném místě a s těma správnýma lidma. Takže to jsou zase další zajímavé informace. Dozvíte se tam zase charakter toho svého prostředí. To znamená, jestli spíše v kolektivu, v individualitě nebo v kmeni, jaký charakter podle linek má to prostředí, jak se to prostředí podle barvy jmenuje, zase tam máte nějakých 6 podtypů a to je to, co vás tak většinou nejvíc zajímá. Hodně to vyčtete z těch různých aplikací, někdo tam má hory, někdo tam má břehy, někdo tam má jeskyně a podobně, ale my si to vlastně tady spolu zasituováváme do těch vašich map. To znamená, co konkrétně pro vás ve zbytku té mapy znamená toto prostředí. Jo? A pak je velmi, velmi zajímavá informace, jak to prostředí, čím ho načítáte, kterým centrem uvědomování. To znamená, to pak hodně determinuje vaši reakčnost, vaši reakční rychlost, uvědomování si těch věcí, jestli jste nebo nejste správně. Jo? Někdo má ze sleziny velmi rychlý, někdo má z ažny, prostě to ví mentálně. A někdo to má pomalejší ze solaru. Takže to třeba můžete být manifestující generátor, a mít reaktivnost ze solaru, tudíž jste ve všem přirozeně zpomalený a potřebujete si dát na nacítění toho prostoru čas. I když třeba vůbec nemáte vy rozhodovací autoritu emocionální, máte solar otevřený a přesto reaktivnost, třeba jako tady vidíte v této mapě, je hodně solarová v této bytosti. Jo? Takže to jsou zase takový jako střípky, které vám udělají ten aha moment. Aha, takže tohle proto na mě nesedí to obecné, co jsem si někde vyčetl na internetu. Jo? Takže druhá hodina je, že experimentujeme s tím tělem ve vhodných parametrech vhodného prostředí. Další ta část je, třetí je práce s pozorností. Tam už se dostáváme na stranu osobnosti, mysli, jak máte nastavenou mysl. A tady hodně v tom růžovém jsem vyznačila, jak vy jste nastavení, vaše mysl, mít nastaveného vnitřního pozorovatele, který se dívá na svět ven. To znamená, tady je vidět, jakou klíčovou dírkou vy vnímáte realitu a co je pro vás to vnímání zdraví. Co je to vaše, ten váš pohled na svět a na život. Protože musím říct, že tady ta část toho vnímání reality je nejvíce homogenizovaná v nás rodičema, výchovou, rodinou, školstvím, zdravotnictvím a my pak se díváme na nějakou věc, my k ní máme nějaké naše pozorování, ale my se díváme tak, jak nás rodiče naučili. Toto je červená kostka, toto je žluté auto. Ale častokrát my tu věc, na kterou se díváme, vnímáme z jiného úhlu pohledu. A ve chvíli, kdy my nevíme ten náš unikátní, tak nám se velmi často děje, že máme pak pokřivený zrcadla vnímání reality ve všem vlastně. Jo? Takže to by mohla být další část, která vám přirozeně brání v žití své strategie autority a toho designu, který na tom papíře vlastně vidíte v té mapě. Jo? Takže tady se zase bavíme o tom, jaký charakter toho prostředí to, jak vy vnímáte svět, jestli kmenově, kolektivně, individuálně, namíchaně z těch kombinací, v jaký lince a vrstvě reality ho jste schopni vidět, v jaký ho nejste schopni vidět. Taky tady vidíme váš unikátní úhel pohledu, zase tam nějakých 6 kombinací ve 2 variantách, takže 12. Hodně to určuje tam vaši životní trajektorii, z jakého vnímání reality, do jakého se posouváte. Tam jsou jako velmi, velmi cenné informace.
A nakonec tam vidíte zase tu reakčnost v tom prostředí, ten tón, jestli vnímáte spíš celou realitu najednou, celou místnost, nebo se vaše mysl fixuje na detail a pak je třeba ten detail vyřešit, než jdete dál. A opět tady je vidět, jakým centrem uvědomování vnímáte tu realitu. Jestli přes pomalý solár, jedno jestli definovaný, otevřený, středně rychlou adžnu, jedno jestli otevřenou nebo definovanou, anebo velmi rychlou zvířecí slezinu. Opět jedno jestli otevřenou nebo definovanou. Takže tady uvidíte hodně tu reakčnost, ty mysli v tom prostředí, co si všímá, jak na to reaguje, jak rychle nebo jak pomalu. A to jsou zase další střípky do toho, jak lépe rozumět své rozhodovací autoritě a fungování v dané strategii energetického typu. Takže to je třetí naše společná hodina. A poslední čtvrtá společná dvouhodinovka se věnuje nastavení mysli. To znamená, jak byla ta mysl nadizajnována. Opět, tvoří to 70% toho vědomého nastavení a může to být v centrech, které vůbec nemají přístup do krku, nebo jsou otevřený, nebo ty brány vůbec netvoří dráhu s jinýma bránama a nemáte tam trvalou definice. Takže to přesto všechno nezmenšuje důležitost a váhu porozumění toho, jak je ta moje mysl nastavená. Jestli je spíše kolektivní, kmenová, individuální nebo nakombinovaná, čímž pádem na jaké podněty z prostředí reaguje, co si všímá, v jakých souvislostech a kruzích je schopna ta mysl přemýšlet. Jo? Tak je tady vidět linka zase, to znamená, to vy víte, že z číselného profilu, to znamená, jak je ta mysl nastavená vlastně, jaký má modus operandi. To je hodně zásadní informace, v jaký lince mysli fungujete, protože to velmi podmiňuje to, jak vy myslíte, jak se projevujete, jak vypadáte před lidma mentálně. A nemusí vám to být úplně dobře přístupný díky tělu, jo? Protože tělo na druhé straně ten design je od té mysli v nastaveních vzdálený 88%, 88 stupňů na mandale, 88 dnů, takže to je skoro kvadratura, takže tady vlastně nastávají tenzní momenty, je tady skoro pravý úhel, jo, v konstelaci, takže to můžou být věci, které vám nemusí být vzájemně si jako dostupné. Jo. Takže to je tam vidět. Velmi cenná informace, která je tam vidět, je motivace mysli, to je ta barva, to znamená, na co se ten myslící proces spouští, na jaký frekvenci nebo tónině ta mysl je schopna operovat a co také by z vás díky tomu, té barvě, mělo být vyzařováno do prostředí z toho vašeho mentálního procesu. Protože vy, když víte tu motivaci mysli, tak vy vlastně vysíláte na frekvenci, která je pro vás čistá, srozumitelná a hlavně je srozumitelná mentálně pro druhé lidi, kteří s váma spolupracují, fungují, žijí, nebo k vám chodí do vzdělávání, nebo na kurzy a podobně. Takže za mě, třeba kdo lektorujete, je tohle hodně zásadní informace. A poslední je vlastně zase ten tón, což je ta šipka, to je to, co vidíte v aplikacích. A tady vlastně vidíte, jestli je to strategická mysl nebo absorpční, dovíte se přesně, jaký kvality má jedna druhá, jak se každá z nich odlišným způsobem učí, jak vstřebává informace. A zase ten tón mluví o té reaktivnosti té mysli, jestli je rychlá ze sleziny, středně pomalá z adžny mentální, anebo velmi pomalá z emocionálního centra uvědomování solar plexus. Takže to jsou takový 4 dvouhodinovky, kde dostanete každý tak po 15 minutách velice přesný náhled sami na sebe a na svý fungování, propojený po každý do vaší celé mapy. Jo? Takže upozorním, tohle je fajn, ale může to být kolizní s něčím jiným ve slezině. Tady při této otevřenosti se to projevuje ve stresu tak a tak, v klidu tak a tak. Vaše přirozený zralý střed v toho nastavení je, a teď si to popíšeme jak. Jo? Další výhoda těch společných PHS experimentů je, že slyšíte a vidíte jiný lidi, jak to mají úplně jinak a hodně se v tom můžete dovzdělat a pochopit, jak to mají vaši blízcí, protože většinou ta skupinka je pestře namíchaná a dokážete tam odpozorovat různé věci, které sedí i na někoho, na parametry někoho z vaší rodiny. Jo? Takže to je další cenná informace. A teď vám to ukážu ještě takový příklad, jenom abyste to zasituovali.
Vybrala jsem mapu Toma Cruise, herce, producenta, režiséra, kaskadéra, pilota, adrenalinového zážitkáře a tak dále. Tom Cruise se vlastně narodil do těla emocionálního manifestora. A tady, když se podíváme na to jeho nastavení, tak vlastně co tam můžete vidět? No? Vidíte, že to je aktivní mozek, aktivní tělo, který potřebuje pravidelnost, aby fungovala kognice mozku. Pravidelně jíst, spát, odpočívat, aby oči viděly, uši slyšely, nos čichal, pusa chutnala. Funguje v páté lince, takže to tělo vypadá, že někoho spasí, zachrání, vyřeší a jsou na něj hodně projekce. To je tady z číselného profilu. Jo, k tomu patří téma jako potřeba si udržet první dojem, okouzlit na poprvé, pak snaha udržet si laťku na podruhé, dostat toho prvního dojmu. Je tam téma projekcí, že lidi se na něj projektují, že je spasí, zachrání a vyřeším věci. A je tam velký téma strachu ze ztráty reputace. O to víc, že tenhle člověk má otevřenou slezinu. Takže on bude ve vystupování velmi opatrný z toho, co si o něm lidi myslí a kolik on informací pouští, protože přirozeně ta otevřená slezina má strach. Jo? Tady je vlastně strach z té ztráty reputace a u páté linky tam může být někdy až paranoja. Jo? Nemusí tady u toho případu. Pak je tady vidět typ trávení, on má 3 kuchyně, potřebuje tepelně zpracovanou stravu, které je pokrm, výrobek, zapečený, uvařený, smažený, zalitý omáčkou, okořeněný. On má horká žízeň, to znamená, hodně potřebuje to tepelně upravenou potravu jíst teplou, vařící, kořeněnou, zahřívající. A primární smysl, kterým vlastně vyhodnocuje, co pro něj je vhodný a není z jídla nebo z informací, je zrak, vizuál, jo? Což je reaktivita ačny vlastně. Na úrovni těla a fungování to je člověk, který v tom správném prostředí je pasivní, G-centrum, byť ho má definovaný, podívejte, tak přesto pozná správné prostředí tak, že jeho tělo se tam uvolní do pasivity. On vyhodnocuje vhodnost prostředí solarem, emocionalitou, takže v tom prostředí je a potřebuje si ho jako opakovaně naciťovat, aby zjistil, jestli to prostředí je pro něj vhodný. Ten typ prostředí se u něj jmenuje kuchyně, což znamená tvořivé prostředí, kde je výsledkem výrobek, proces, dílna, autodílna, výtvarný ateliér, hudební zkušebna, filmová střižna a podobně. A kuchyně suché znamená, že je to spíše industriální nebo městské prostředí, ne úplně přírodní. Jo? Hraje tam roli nižší vlhkost vzduchu a klidně může mít rád větrno. Tak. Prostředí jako takové, ve kterém on dobře funguje, je prostředí silných autorit, silných identit. Jo? To jsou ty brány tady v identitě. A je to prostředí, ve kterém opakovaně potkává své příležitosti a může v něm síťovat. To znamená, pohybuje se v něm skrze síť svých známých, skrze na doporučení. Někdo mu poradí, ke komu má jít k zubaři a on k němu jde, protože to je kamarád jeho kamaráda. No? Takže určitě skrze síťování, skrze vyhledávání příležitosti a skrze opakovaný kontakt. No? Ale ty silné autority, ty silné identity, které dobře naslouchají lidem a pak je dobře na základě toho vedou, které mají pro něj logické zdůvodnění věci, které ho mentálně posouvá, to je to, kde jeho tělo zazáří. No a na straně osobnosti, co se týče pozornosti, tak to je pozornost zacílena na detail, to je yin, jo, doleva šipka je yin, to znamená, on, když nějakému detailu v prostoru nerozumí, tak je třeba se u něj zastavit, vyřešit ho a teprve jít dál, protože ta jeho pozornost se neumí pak předsvaknout a vidět celek. Tak. Jeho mentální náhled na svět, tady ty brány, je o tom, že hodně řešil v mládí a v dětství, co potřebuje nebo nepotřebuje a jak si to obstarat svým originálním způsobem. A po 40 velmi pravděpodobně řeší, jak ty potřeby, které on sám neměl naplněné a které společnost nedokáže plošně třeba lidem a dětem naplnit, jakým on zralým způsobem je může pro tu společnost přinést. Takže může vnímat i to, že on sám měl něčem nedostatek a v čem jiným, tam, kde ta společnost je slabá, je může přinést do té společnosti.
Jo, komu lze nebo nelze pomoct, může mít hodně charitativní vnímání světa. Má to v druhé lince, takže má pocit, že tou cestou v životě a tím náhledem jde sám, že není nikdo jiný, s kým by si jako ověřil tu referenci, jestli jde správně nebo nejde. Může mít až takové jako samotářský pocity, to vnímání ty reality. Jo? Tak. Další, co tady je zajímavý, je, jakým úhlu vnímá tu realitu, to je ta barva, to je skrze potřeby, to znamená skrze to, co je nebo není potřeba udělat. A jestli někdo naplňuje potřeby nebo nenaplňuje, jeho velký téma může být strach, nepravím já v té transferenci, strach nenaplňovat něčí potřeby nebo svoje, ale to je právě to, z čeho on se potřebuje dostat a překročit ten vlastní stín v tom, že nemá řešit strachy, ale právě se má zaměřit na to, co je potřeba a pak se vlastně uklidňuje. Ten tón, ta šipka doleva jednička, je o tom, že jeho tělo vyhodnocuje vlastně ty věci, ta mysl vyhodnocuje to, na co se dívá skrze slezinu. Jo, to znamená velice rychle, to je velice rychle reaktivní. Jo? Tak jak prostor vyhodnocuje pomalu přes solár, tak ten úhel vnímání reality je velmi, velmi rychlej. Jo? Tam je velká reakční rychlost sleziny, je to velmi spontánní. Jo? Přestože má sleznu otevřenou, takže tam se můžou schovávat i ty jeho hazardní vlastně výkony v různých filmech, kde on nemývá kaskadéry a snaží se velmi pracovat se strachem a s tím, jak ty věci vidí a dobře se na ně připraví. Jo? To je všechno ta reaktivnost té sleziny. A poslední, co se týče nastavení mysli, tak to je mysl takzvaně absorpční, kreativní, která opravdu funguje na ažnu, jo? To znamená na mentální vyhodnocování. To znamená, on ve spoustě věcí může mít já vím, nevím, odkud to vím, ale prostě to vím. Jo? A je to mysl hodně individuálně zaměřená, která prostě vnímá, kdy je třeba provokovat a kdy je třeba bojovat. Jo, takže je to určitě provokatér a bojovník, co se týče mentálního nastavení. A má to ve třetí lince, takže to je ta část jeho profilu, kde on ty věci zkouší metodou pokus-omyl. Může být hodně nenasytný, hodně hladový, hodně houževnatý v tom, hodně úporný v tom všem, do čeho ta mysl jde a co všechno ona chce vyzkoušet. On má až 9 třetích linek, jo? To znamená, ta metoda pokus-omyl je jeho velký téma, ale on v podstatě by mohl v životě litovat jenom těch věcí, které neskusil a pravděpodobně ty, které zkusil a fungovaly mu, tak byly taky zdrojem jeho finančního blahobytu. Že hodně třetích linek je i o tom, že když zkusím, co mi funguje, tak ta materie, jak tím vydělat, nebo jak se v tom materiálně jako zhmotnit a realizovat, je tam velká. Jo? Takže to je taky taková zajímavá informace. No a motivace mysli u něj se jmenuje naděje, to znamená, jeho mysl se zapíná na situaci, ve kterých je naděje a víra je nějak vyřešit, hledat způsob, jak by se to dalo dělat. V té transferenci bude padat do opačného čísla, což je 5, a to je mysl, která chce věci napravovat, řešit, kritizovat, zevšeobecňovat. Ale to není pro ně cesta. Jo? Takže tady jenom velmi, velmi zrychleně jsem vám ukázala jeden příklad a samozřejmě Tom tady nesedí, takže kdyby byl na kurzu, tak se můžeme bavit o tom, jak toto sdílíte na tom kurzu, to znamená, já se na to ptám, jak to žijete, uvádíme si konkrétní příklady a u toho se i bavíme o tom, co na tom funguje, nefunguje, co vám v tom jde, co vám v tom nejde a dostáváte takový konkrétnější zasituování do toho, jak ten cross of life, kříž života vlastně žít, jak ho zhmotnit, aby to nebylo jenom na papíře, ale abych to vlastně opravdu naplnila to svoji životní energii a bylo mi v tom dobře, abych žila vlastně ten plný potenciál, pro který se sem přišla žít. Jo? A za mě ty šipky jsou i hodně o tom, že vy dostáváte návod na to, jak překročit nějaké svý omezení a dostat se více k sobě, tudíž pak ta strategie a autorita, u něj nejdřív emocionální jasno a až potom iniciace manifestora, aby vám to šlo zhmotnit. Jo? A proč jsem vybrala zrovna jeho mapu, že je tady taková zajímavá situace, on má docela náročný ty tóny, ty dvě proti sobě se sráží, jak to vidíte, jo? Tady je yin v těle,
vyhodnocování prostředí pasivně a tady je yang v pozornosti. Jo, to tam může velmi narážet, to znamená, tenhle člověk by potřeboval vědět, že musí být nejdřív v prostředí naprosto uvolněný, aby si potom všimnul toho správného detailu. A i tady na straně mysli je to náročný, protože on má jinový mozek, yangový mozek, což je něco jako, kdybyste si představili mozek, který se potřebuje dávat pauzy a je to něco jako podvozek od auta, osobáku, má 4 kola, jo? Ale na něm musí jinová mysl, kreativní, bezhraniční, což je vlastně kasle nebo haubna náklaďáku, jo? Nebo vlaku, nebo autobusu. Takže pro něj vlastně on potřebuje vědět, že on musí být najezený, vyspalý, odpočatý, aby ten maličký podvozek toho yangového mozku, ty základny, která je starého typu, strategického, unesl ten obrovský náklad té mysli, která je bezhraniční, nekonečná a vypadá jako ten kamion nebo ten autobus. Jo? Že teprve on bude prostě správně rozšířený do všech stran, velmi inteligentní, do hloubky, do šířky, mít tam mnoho vrstev vědomí v té mysli, pokud ale dobře vyživí to tělo, ten podvozek yangový. Jo? Takže tady i se hodně schovává takový to jeho dysgrafie, dyslexie a různý ty dysporuchy, který on od dětství, od mládí popisoval. A vlastně, kdyby se zajímal tenkrát o human design nebo i teď, tak by si, myslím, tady našel spoustu odpovědí, proč se mu vlastně v životě tyhle věci dějou a jakým způsobem se sebou lépe zacházet tak, aby vlastně všechno mu fungovalo lehčeji a jednodušeji, protože v každé mapě je obrovský potenciál. Jenom je potřeba znát ty cestičky, kudyma se ten potenciál může zhmotnit. Jo? A to je už předmětem kurzu PHS Experiment, anebo také přímo osobního výkladu na míru PHS zdravotních proměnných, kde se tohle bavíme ne ve skupině a v kurzu, ale bavíme se o tom přímo na vaší mapě zhruba hodinku a půl. Takže koho vás to zaujalo, velmi ráda se s váma v kurzu nebo na osobním zdravotním výkladu potkám. Mějte se hezky, na viděnou.